Tak ahoj, já jsem si řekla, že jsem vám dlouho nedělala vlog z Čech, že furt jenom nějaký cestování, tak here I am, tady v Čechách. A vlastně už dlouho jsem taky nedělala nic, co se týkalo Fashion TV, protože jsem koukala, že probíhá nový Face of Fashion TV, nový tváře a ono už je to pár let, co jsem se to tváří stala já a tady jedu hůru. Tak možná to bude trošku jaký zvuky nebo bude chodit jiný světlo, ale to je jedno. Takže vám chci ukázat, jaký to je vlastně moderovat nějakou akci. A teďko právě mířím na Elite Model Look nebo Schwarzkopf Elite Model Look na Pražský hrad do Španělského sálu, což je úplně nádherná akce, byla jsem tam minulý rok poprvý a bylo to strašně fakt krásný, úplně hrozně hezký, no to se nabuchlo. Takže jsem si řekla, že vám to prostě ukážu a snad teda budu mít čas něco natáčet, protože budu moderovat backstage reportáž, potom red carpet reportáž a potom ještě samotný event a afterparty teda letos ne, že minulý rok jsem měla jenom tu afterparty. No, takže teďko tam jedu a nejdřív jedu v takovýchhle štičkách na backstage, abych tam nebyla ve velký robě a potom se přelíknu do té robě. Doufám, že mě tam nevyhodí, že jako nemám si kam dát věci a ať si je tam někam odnesu jinam, že to nikdy nevíte, do čeho jdete. Dneska mám teda ještě kameramana, kterýho jsem neviděla nikdy a nepozná, tak jsme si volali co a jak, tak uvidím, napsala jsem si nějakou přípravu, nějaký ty úvodní stand-upy a snad se vám to bude líbit, takovej, jak to vypadá v roli moderátorky Fashion TV. Jo? Tak se uvidíme na hradě. Tohle se stane vaším hlavním úhlavním nepřítelem, pokud budete moderovat Fashion TV, protože tady ty kostky jsou vždycky všude a já nejsem zvyklá nosit podpatky. Klap, klap, klap. Takže já už jsem v backstage, už se tady všichni chystají a podobně a my musíme rychle natočit ten stand-up a nějaký rozhovory, protože pak už nebude čas, takže takhle to vypadá. Tady to můj kameraman. Takhle to vypadá backstage, ale to model look. Jsou jí média, jsou jí modelky světový. Půjdeme na to. Jo, a jedna věc, kameraman měl přinést mikrofon a zapomněla to, takže na něj čekáme, takže já vlastně nemám co říkat. Mám ho, takže jdeme natáčet. Tak, změna šatů a jde se točit red carpet. A ne, šaty všech známých celebrity. Jo, a šaty jsou od Bonera. A last minute to šitý, dneska mi ještě tady zašíval. Tady se to všechno chystá, protože hlavní sál je tady, ten španělský, kam ukazuje mikrofon. Tady máme kameru, setup a jdeme chytat celebrity, nebo prostě se jí zeptat, co mají na sobě. Ale koukejte, jak je to tady krásný. Já nemám moc čas na hezký záběry, tak jenom snad takhle vám to stačí. Já bych si s tím krásně chtěla vyhrát, ale takhle to prostě je, takhle to je. A já mám ultra rozparek, takže nemůžu moc chodit. Aha, holčiny tady, dobrý den. Oh, give me all.
Tohle jsou naši vítězové za Českou republiku. Přes nima dělala rozhovor, akorát se rozklepaný. Jméno napíš do popisku, že se to samozřejmě nepamatuju. A tady máme vítězku. Teď čeká velká budoucnost. A Salši poloprázdniční jdou na afterparty. Teda se tady ruší. Ale už mám před sebou poslední rozhovor. A dneska už asi nepromluvím. Možná jdem do vlogu. Rozhovor, že mu dneska zona vypadl hlas, takže chudák, ale co, je to sympožizný. A tohle je vítězka za Slovensko. A máme to. Švih, švih. A ty se na afterparty. Tak, převlíknu to zpátky do těchto šatěček a jde se na afterparty do Manesa, kde už děti se odhodují, nic neříkám. A jdu se tam pozdravit s nějakými mojimi maxi, kterými jsem se teď nemohla moc pobavit. Takže tak, mám strašnou už se jen jeden jsem nebyla, nebo celý den. Od 4. Hezký záchody tady, co?